Tak sem pojď. Pojď sem. Ty chceš být taky ve videu. Ale to by si se teda měla voholit, když je to o deodorantech, čověče. To jsem moc chlupatá, takovýhle chlupy pod paždí. Ahoj, já vás všechny zdravím. No a protože tohle téma se poměrně hodně píšete, ačkoliv pro mě osobně třeba zas až tak úplně zajímavý není, tak jsem se rozhodla, že natočím takový kratoučký video o deodorantech, o věcech proti pocení, který teda používám já. Já se musím přiznat, že já sama jako nějaký velký problémy s pocením nemám. Neřekla bych, že se nějak jako nadměrně potím, takže i když ten deodorant třeba zapomenu použít, tak se mi jako nic nestane, že by to bylo nějak prostě vidět, cítit a nějaký další třeba nepříjemnosti, že by s tím souvisely. Nicméně samozřejmě je dobrý nějaký ten deodorant mít. Jinak teda ještě já vám ukážu teda takhle tři moje deodoranty, který mám teda teď. Tyhle dvě Rexony jsou teda moje oblíbený, tady tenhle ten od té Bioderm, o něm teda taky něco povím. Bude to taková rychlá videorecenze, aspoň teda doufám, že bude rychlá. No a chtěla bych vám úplně na začátek říct něco teda o tom, nebo zmínit se o tom problému, který vlastně proběhnul internetem, možná, že vám to taky přišlo na mail, je to nějakou dobu zpátky, že teda deodoranty způsobují u žen rakovinu prsu, nebo v podstatě teda ne deodoranty, ale spíš věci, které teda obsahují deodoranty a antiperspiranty, které obsahují teda hliník. Bohužel teda já jsem zjistila u těchto z těch deodorantů taky, že všechny tři obsahují hliník, který teda se evidentně neodstěhoval do humpolce, ale přestěhoval se právě tady do těch věciček. Většina z nich obsahuje ho ve formě aluminium zirkonium, což je podle těch serverů nejhorší forma teda toho hliníku, kterou teda můžete do těla dostat. Nicméně já jsem teda o tenhle ten problém se trošičku zajímala. No a pročetla jsem poměrně dost jako článků tady o tom. No a v podstatě samozřejmě neříkám, že všechny, a nejsem vůbec nějaký odborník, nejsem chemik, můžu vám teda podat jenom svůj názor a jenom teda informace, které jsou v podstatě v médiích dostupné. Jsem teda nedočetla se nikde, že by byla někde nějaká relevantní studie, která by prokázala, že teda deodoranty s tím hliníkem mají přímý vliv na vznik rakoviny. Nevím, jestli jsem to přehlídla, nebo prostě jestli někde jsem to neviděla, když tak mi dejte dole vědět, jestli máte lepší informace, jestli o tom něco víte, tak budu strašně ráda, když se určitě i na tohle téma rozvine diskuze. Každopádně vyjádření teda od odborníků, který jsem četla já, je takový, že samozřejmě ten hliník není asi úplně ideální věc, kterou bychom do těla měli dostávat. Na druhou stranu teda ten přímý vliv na vznik rakoviny prokázaný teda nebyl, není na to žádná studie, takže asi na uvážení každého, co bude používat. Já se přiznám osobně, že teda to, co teďko jsem si koupila a dřív jsem nějak to ani moc neřešila, tak už jako dopotřebuju, ale pro příště možná, že bych se koukla spíš po nějakých deodorantech a antiperspirantech, který teda to aluminium neobsahují. Jinak, co se ještě týče obsahu toho aluminia, nebo teda toho hliníku, tak problém je vlastně v tom, že citlivá pleť ten hliník špatně snáší. To znamená, vy, kdo máte třeba problémy s alergiema, kdo máte pleť citlivou, tak potom určitě je dobrý teda ty deodoranty s tím hliníkem teda nepoužívat. To mě docela právě překvapilo u té Bioderm, kdy vlastně tady je napsáno, že to je pro citlivou pleť a že teda je hypoalergenní tenhle ten deodorant, Sensibiodeo. Ačkoliv, když si přečtete složení, tak hned na druhém místě je aluminium chlorohydrát. Což teda, jak jsem se dočetla na internetu, je naopak alergen, která teda tu citlivou pleť dráždí. Takže to mi připadá poměrně dost jako kontraproduktivní. A asi kdybych na něco napsala, že to je pro citlivou pleť a že to je teda hypoalergenní, tak si myslím, že by to tyhle ty složky asi obsahovat podle mýho názoru nemělo. No, jinak samozřejmě teda to, že se potíme a ten pot, to je vlastně věc, kterou teda lidský tělo v podstatě vylučuje škodliviny. To asi všichni známe. Když teda tohle ten proces zablokujeme, právě třeba v podpaží,
tak samozřejmě ty škodleviny se musí vylučovat nějakým jiným způsobem. Pochopitelně člověk je uspůsobený k tomu, aby teda vylučoval ty škodleviny různýma cestama, není to teda jenom pocení, je to samozřejmě i třeba dech, samozřejmě chodíte na záchod, že to nebudu rozebírat, který jsou teda další cesty vylučování škodlivin, to mám takový dojem, že si všichni umíme představit. Nicméně byly taky nějaký dohady teda o tom, nebo aspoň já jsem četla o tom, že teda pokud nevylučujeme teda ten pot v podpaží, tak samozřejmě jsou i další místa na těle, kudy teda ten pot vylučujeme, že to znamená, že jedna skupina odborníků v podstatě tvrdí, že teda když se nepotíme v podpaží, vyloučíme ten pot potom a ty škodliviny jinou cestou a jinými prostory na těle. Zatímco druhá skupina tvrdí to, že když teda zablokujeme vylučování potu v podpaží, tak potom právě třeba tady tenhle ten hliník se nám usazuje v místních uzlinách a že teda tam potom dělá neplechu. Samozřejmě, že to může mít vliv třeba ne i na vznik Alzheimerovy choroby a tak dále. Nevím, co je na tom teda pravdy, říkám, to jsou všechno informace, které jsem se dočetla. Asi je na každém z nás, aby si teda udělal nějaký obrázek o tom sám. Jinak teda na tyhle věci by měly být asi náchylnější ženy. Jednak z toho důvodu, že se častěji holí v podpaží, to znamená, že teda ty deodoranty se nezachytí na těch chloupcích, jako třeba u pánů, ale naopak proniknou snáze do kůže a úplně nejlíp proniknou do kůže v případě, že se oholíte, třeba se škrábnete, ale i tím holením vlastně sundáte ty starší vrstvy pokožky tou žiletkou, no a potom se rovnou natřete deodorant, tak to je asi úplně jako nejhorší věc, kterou můžete udělat, protože tím se těch látek vlastně vstřebá úplně nejvíc do té kůže. Tak, to by byl asi celý teda problém, který jsem chtěla zmínit, co se týče těch deodorantů. Ještě jednou upozorňuji, budu strašně ráda, pokud mezi vámi je nějaký odborník a chtěl by nám to osvětlit nebo říct svůj názor, napiš toho dolů do komentářů, myslím si, že to nebude zajímavý jenom pro mě. No a teď už se rychle vrhneme teda k těm deodorantům. Já docela ráda používám tuhle tu Rexonu Invisible, která teda vypadá takhle, to je úplná klasika. V poslední době ale ráda používám i tenhle ten deodorant, tady tuhle tu Rexonu Active. Zkoušela jsem i tenhle ten teda Sensibio Deo od té Biodermy, který věřím tomu, že třeba někomu vyhovovat bude, ale mně připadá, že já nevím, jak je to možné, jestli nějakou zvláštní pleť, ale mně to připadá, že jsem po něm taková ulepená a že se po něm potím prostě ještě víc. Já nevím, jako nechci ten výrobek nějak pomluvit, protože samozřejmě někomu třeba z vás vyhovovat bude, ale já jsem ho teda dostala z recenzování a musím říct, že teda mě nevyhovuje. Za mě palec dolů, mě prostě, já jsem potom ulepená a potím se potom, takže prostě pro mě tohle to určitě není. Tak, to by bylo asi všechno, co jsem chtěla říct těm deodorantům. Mějte se krásně, budu ráda, když opravdu si na tohle téma napíšeme nějaký další poznatky a těším se na vás u dalšího videa. Ahoj!